Badíku, Badík se za mnou přišel podívat. Tak pojď. Ahoj, pojď sem. Ale teď nemám úplně moc jak hlídat, tak abys mi nezdrhl ty hajzly. Tak, Tereza tady do konziště. Ty bylo tady dýně, jsem si teď všiml. Jak je velká. Tak, o to. Pak ještě nějaký byli tamhle na těch větvách. Teďka chci sklidit tamhle tu větev vzadu, totiž z té druhé strany. Bácí tady hraje s jabkama. Asi tři mi už ukradl hajzlík. Nebo to vzal ze země, já nevím, ale jedno jabko jsem mu tady hodil, který byl trochu zhnilý. A potřebuji jít pro novou bednu, takže půjdeš se mnou, buddy? No, snad jo. OK, tenhle strom už je tak nějak komplet, tamhle ty jabka už jedou na ten další strom. Docela dost jsem to tady oškupal, ty listy, no ale tak. Jednou mi ten žebřík spadl, takže se málem hodil držku, jako jo. Jsou nějaký malý jablíčka ještě, jo, tady takový miniaturní už, ale nevidí, to tam můžu klidně nechat. A čarži, to jsem zkusit. Ty, kde máš koťátka, co? Ty se sebou na procházku nevzala? No, tady vole. A já tohle nebudu komentovat. Dobře, můj typik. Takže čau lidi, já jsem vaše video dalšího dílu Flipový příhody a dneska ještě než pojedu, tak vám teďka chci říct, že už teďka touto dobou, kdy vám toto vychází, tak můžete na mém Instagramu hlasovat, jestli chcete ještě, abych přes říjen jezdil na kole prostě někam, protože už je konec září a prostě takhle. Takže už teďka v popisku máte Instagram, tam můžete hlasovat, jestli teda chcete ještě, abych někam jel v říjnu na kole. A jinak toto by bylo teda, bylo by poslední cestování na kole z letoška. Takže já se připravím a už vám za chvilku řeknu, kam teda pojedu. Takže tak. Ale prostě to. Já tady u tohle cesta bych prostě něco mohl natočit prostě, tak tady možná bude bahno a tak co. A už vím, kam pojedu. Byl jsem tam zrovna včera. A pojedu k, jak se tam jmenuje, no je to cca 10 km odsud. Prostě tam bude taková obří řeka a tam bude most. Je to u Nedvědic, no, je asi 8 km od Nedvědic. A já jsem právě v Nedvědicích jednou byl. Je tam vlastně Perštejn? To myslím, že říká. Perštejn, myslím, Karšten. Ne Karšten, Perštejn. A tak nějak. A no, v Nedvědicích teda je Perštejn. A já jsem tam byl s bráchem v létě. Jeli jsme na Dolní Rožínku a tam jsme se vykoupali a tak dál. Ale na Dolní Rožínku nejedu, to asi 20 km odsad. Jo, tam nejedu, ale no 20, asi 30, protože tam je, tam a zpátky cesta je 36 km, nebo tam, no to je jedno prostě. Prostě když jedete odsud na tu Dolní Rožínku, tak na kole to je 36 km. Plus ještě zpátky, tak to je taky 36 km, což je, to je 72, no. Takže 72 km, no, ale nakonec tam dneska nejdu. Prostě peru kolosek tam tuď, no. Peru přes Tišnov, Štěpánovice, Boráč, no to. Takže tak, takže jedu. Mám tady AirPody, abych mohl poslouchat hudbičku, až v lesíku nebo tak. No, nevím úplně, no, pojedu přes les, no, trošku. Takže tak, takže já sám ozu, až budu za Tišnovem, protože teďka tady nic zajímavého nebude, takže já jdu dál. Ježiš, tak už tady jdu. Tady je ta, tady je řeka, tady vedle mě, tady jsou vedle mě koleje, tam, ale za tou řekou jsou další, tady na, tady, na těchto kolejích nic nejezdí. Možná nějaký, nevím, dopravní píček. Nějaký prostě vlaky, který odvážou šutry a tak, no to je jedno. Ty vole, tady je lidi jak nasilná, jsem to vyseru. Tamhle se vlastně něco ježí. Ty přesně nevím co. Něco.
No nevadí. Tady přijdu ten můstek, počkám, vede vlastně tady tohle. Jsem se pořádně ani nepodíval. Naučná stezka a květnice. Pod malou skálou, květnice, Tišnov. Ach jo. Tady. Před klášteří, no tam mám Štěpánovice, no tam mám Pédu, Doubravník, Nedvědice. Nedvědice jsou odsud 17 km. Ježiš, což je jako fakt hodně odsaď. No, tímhle. O, tady se prostě něco těží, nějaká blbost. Hej, přesně co. Ježišmarja, mám přehozený na těžká krustou. Kurňa. Dobrý. Jdem, hurá. Tak frčíme občerstvení, no tam dneska nejdu. Ale už mě bolí ruka. Dolní loučky čtyři. A nebo bych jel do dolních louček? Já nevím, já jsem tam jako nikdy ještě nejel, takže... Moravský kraj. Tak máme do dolních louček, nebo... OK, jdeme do dolních louček. Jo, protože... Je v podstatě tam, kam chci jet, kam jsem chtěl jet, to je fakt jako docela daleko odsud. Takže no dolní chlouček. Ty mosty. Ty krásu, to je svratka, jo? To je svratka. Kerem. Tady jezdí vlak. Tak. A jsem vlastně teďka v předklášteří, toto se tady jmenuje předklášteří. No nic, já jsem zase ozvu až později. Ok, už jsem projel před klášteřím. Tam jsou koni. A teď tady jedu. Docela tady je trošičku bahno, ale nevadí. Vybral jsem si, co jsem si vybral. Já si myslím, že přes dolní loučky se myslím, že můžu dostat do Lažánek za kamarádkou, jako. Jako myslím, že jim to brácha tak nějak říkal, že přes dolní loučky se jde do Lažánek nebo do Maršova, pak do Bytýšky a pak prostě, chápeme se. A, takže tak. A. Vodní zdroj, ochrana plasmu, myslím, že je ochranný plasmu druhý stupeň. To myslím, tady tu řeku nebo co? No tady nějaký, vole, nevím co, a to je jedno. Tak jedem. Nějaký posezení mám pití dneska. Tam ho něco sklízí, jo. No jako musím se přiznat, že já jsem v dolních loučkách ještě nikdy nebyl. Nebo možná jsem tam párkrát projížděl jako autem, ale jako sám, na kole, nikdy. Takže uvidíme, třeba možná pojedu po silnici do Lažánek, no. Já nevím, prostě uvidím. Uvidím, všechno uvidím. Jen doufám, že nezačne pršet, ale zatím to moc jako nevypadá na déšť, jako samodrá obloha se to trochu protrhává, tak... Vypršet nemuselo. No nic, to jsou liány, špagáci, jabko. A já si asi pustím odbíčky, písničky. No nic, já pokračuju dál v cestě, brzy se zase ozvu. Už tady teda jedu. Tyvo, a teď kudy? Tak tady jede vlak, jo. Já si říkám, tak vtf, kde ten vlak jede? A tady úplně obří most, ježišmarja. Tady je ta řeka. Pane bože, tak toto mi... Přihání teda panenko Maria. Kriste Boha. Počkej, on to nejde vidět. No, ty vole, tam kapé voda. Ozvěna krásná. To, já myslím, že jdu takhle správně. Ty vogoty listy už opadávají. Už jde vidět, že porozumí. Počkat. Tady. No, tak trošku tady ukážu, no to je jedno. A ta řeka, ty vogo. To je pěkný, tyjo. Se mi jakože líbí.
se, já rád jako jezdím novýma cestama, kde to třeba ještě úplně jako neznám. No, je to nádherný skály. Ty vogo, nechci znat. Tak jo, tak jdem. No, tady jsou další, tady spadený strom. To je nádhera. Tady most. Ale já jdu rovně. Tady já jdu podle těch značek, jo. Tady, prostě. Jakoby, tady podle a až teď jsem slyšel tady šutru. No nic, jedu dál, tady jsou šutry. Ozvu se vám později. Tak jo lidi, už tady se točí na kolotoči. Jsem už dolní, jak se to jmenuje, dolní, ty vole, dolní loučky. A jsem tady, trochu problém, jsem měl, protože jsem myslel, že jsem tady někdo úplně v Pečicích. A tak to. Já se do těch Lažanek můžu dostat, ale problém. Já bych potřeboval jít do Kuřimského Jestřábí, což je odtud 7 kilometrů, což je dost. Což je 7 kilometrů, pak ještě, ježišmere kam, pak ještě Kuřimské něco, pak do Deblína, myslím. Z Deblína do Maršova, z Maršova do Lažánek. Z Lažánek do Bytýšky a pak už bych na tou trasu, kterou jezdím. Tak já to tak udělám teda. Takže, tak. OK, tamhle značka Kuřimské Střábí. Já bych jel přesně do té vesnice, města, nevím co to je. Tak potřebuje tadyma. Je to asi odsud ještě kilometr a půl. Ale vykašlala jsem se na to, protože tady je cesta, tak jsem se koukal na mapy a tady bych se dostal do Deblína, což je o hodně kratší, než bych to takhle celý musel objíždět do toho Deblína, tak to vezmu tady, je to asi, nevím, 10 km možná, protože ta cesta je fakt dlouhá. Z Deblína bych jel do Braníškova a z Braníškova do Maršova a z Maršova do Lažánek, takže bych si to hodně ulehčil, takže já to vezmu tady mám. A kašlu po nějaké silnici blbé, prostě tady má přes les, pěkně, třeba najdu hobby, když, nevím, ale tady letos hodně rostou, ale tady je malý potůček, no nic, já se mozu za chvílu, a pěkný to tady je. Tak, OK, už za chvilku budu u té silnice. Teď jsem se koukal na mapy. Ty chvilku utáhnu, protože já nevím, prostě ty vogo. Dneska ty vogo nemám úplně moc náladu na to jet někam. Ale jako je to dobrý, jako docela se tady pletělo. Je teda strašný vedro, já jsem si sundal bundu, nevím na co jsem si ubral. Teď na sobě mám ještě mikinu. Teďka bych měl trochu do kopce a potom bych měl jít z kopce jenom k silnici a tam trochu si jdu dolů a tam bude potom taková menší křižovatka, odbočka a tam bych měl jít do Braníškova a z Braníškova do Maršova, tam už budu tak nějak v pohodě, no, protože ty vako, a i přes ten les jsem jel jenom ty vako, no ježiš, takže tak já se napiju, ještě mám pití docela dost. Tady se napiju a pojedu dál, takže až budu třeba v Braníškově, tak se vám ozvu. OK, nyní. Už jsem v Chutčicích, nebo nějak teoreticky skoro za Chutčicema. Už jsem projel teda Maršovem, Lažánkama, Bytýškou. Já jsem měl teda teoreticky skoro furt, jenom, no furt jsem měl jenom po silnici, takže se vám nic netočil. Takže tak. A teď jsem tady takhle koně má i tamhle vzadu. A no. Teďka pojedu do Moravských Nínic. Tam je pump track hodně dobrý, tak možná se zastavím na pump track. Uvidím, jestli tam nikdo nebude. A
Pak pojedu do kuřím a mám teda strašný hlad a jsem si vzal nějaký peníze, ale ještě jsem... Ještě jsem si za to nic nekoupil. Takže tak. Takže asi půjdu do Kauflandu si něco koupit. Potom pojedu už dom, protože už ten přes 4 hodiny jsem už někde pryč a prostě to nedám tam malý traktůrek, ty pitkrý. Takže tak lidi, toto by bylo asi všechno. Nevím, co bych ještě jako úplně to. Tady můžete jít krásný lesíky. Jo, opravdu nádhera. Takže tak. A teď mi křuplo v ruce. A takže tak, no a jak jsem říkal na začátku, a můžete už teďka na mém Instagramu hlasovat. Jestli teda chcete, abych ještě jezdil na kole přes říjen, jo? To se ještě uvidí, takže tak. Tudíž teďka asi to vše. Takže pokud se to video líbilo, můžete dát like, odběrat zvoneček. Ano, moc jsem toho netočil, jenom jsem točil takový ty blbosti takový, ale to nevadí. A toto teda je všechno. Takže pokud se to video líbilo, můžete dát like, odběrat zvoneček. A no, u dalšího videa zase čau.